Čus, já jsem Švirinka a dneska tady další videjko zase z dalšího pokračování na Star Wars Path of the Jedi. Na tuhle tu Minecraftovou mapu, na kterou jsem se extrémně těšil, až udělám další pokračování. Dneska lidi, tady máme samozřejmě za úkol si vybrat jeden quest od náhodného týpka, který ho tady máme vlastně v tom jedajském templu. Co tak si moc dobře pamatuju, tak tady máme teda samozřejmě tohle Kelena Bekaš, nebo jak on se přesně jmenuje. Sorry, to jeho jméno je hrozně takový pro mě jako nevyslovitelný, nevím proč. A hlavně já jsem ani reálně nevěděl, o koho jde. A vy jste mi vlastně napsali do komentářů, za což jsem hrozně docela rád, že jste mi to vlastně osvětlili, že prej ten týpek zachránil Grogua v Mandalorianovi, když v podstatě byl ten Order 66. Což já jsem bohužel doposavat Mandaloriana neviděl, furt jsem si stále na něj nenašel čas na to, abych se na něj podíval, což mě občas fakt jako reálně štve. No. Tak či tak, já asi nejspíš od něj dneska přijmu právě tu první misi, protože zatím momentálně teda nevím, jakou bych si jako misi jinou měl jakoby vybrat, jo. Máme tady samozřejmě teda tohohle Kelena Beka, máme tady teda potom vlastně Obi-Wana, co jsem tak dokonce koukal, jenom teda teďko nevím, kde on se teda nachází, jo, tady dokonce je Mace Windu, podle mě, a ty ostatní momentálně tady teda nevidím, no nicméně, nějak se na to teda ráně vrhnem, máme momentálně teda teďko za úkol udělat právě 5 misí, takže jsem celkem zvědavý, jak dlouho ta každá daná mise v podstatě bude dlouho trvat, to se zjistí v podstatě v průběhu videjka. No ale pokud se vám videjko bude líbit, hoďte samozřejmě like. Mrkněte se ještě tak samozřejmě na můj merch, co máte dole popisku videjka, anebo se mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Tak jo, jdeme si teda s ním samozřejmě pokecat, aby jsme teda věděli, co a jak. Jasně, Kelleran Beck se jmenuje, sorry, já jsem úplně byl mimo, co se týče těch slov. Nicméně, on mě teda teďko vítá a chce mě momentálně, I would like to invite you to the lightsaber dueling room. Ne, já chci se mě sranu, že si se mnou chce dát duel s lightsabrama, jako, počkej, jako vážně, ok, I'm ready, dobře. I like your confidence, Jedi, make your way to the turbo lift and seek me out in the lightsaber dueling room. Dobře, takže my momentálně si máme asi nejspíš s ním dát teda nějaký teda duel, co se týče bojování s lightsaberem a půjdeme teda takhle tady do té roomky, nebo do patra, kde prostě můžete dělat nějaký ty duely, to je tady. Pojďme se teda za něčko vrhnout a co teďko? Prvý moment teďko teda budeme v kombatu proti jinému rytířovi Jedi a budeme spoléhat jenom pouze na náš meč, rozumím, úplně v pohodě. Máme si připravit náš lightsaber, naše lightsaber skilly a naše guarding techniky. Dobře, tak jdem to schválně vyzkoušet, já jsem vlastně spíš ready, máme teď teda první duel s nějakým daným týpkem, máme jaká teda se teda dojít a jsem takhle se mít a jsem připravený. OK, jdem, oh, kacera, kámo. Máme tady tohohle prvního týpka, nevím kámo, kdo to vůbec totálně je, ale vůbec to nevadí, tak pojď. Ježišmarja, počkej, já budu fakt, jsem se asi jako, má tady takhle dávat pravý tlačítko, bude stále. Má kolikrát ho mám trefit, no tak pojď, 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 pojď. No já ho dám, já vám říkám, že já ho porazím. A jestli ho neporazím, tak to bude hodně špatný, si myslím. No tak. Tak pojď, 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 ještě párkrát ho hodit. Dobrý. Hlavně, on se nesmí healovat, jako to jenom doufám, že on se nevyhýluje, protože by to bylo docela jako hodně trapný, kdyby mě porazil takovýhle starý páprda. Ale většinou ty starší bejvají docela jako dost jako ohebný, co se týče bojování s lightsaberem, známe samozřejmě Jodu, když bojoval ty krásou s Palpatinem, to bylo opět totálně šílený. Quillozanx se jmenoval. Zajímavý jméno. OK, takže porazili jsme tohle týpka a co teďko? Congratulations, you fought valiantly and prevailed. May you carry the lesson to learn along the path with you. OK, thank you. Počkej! My ještě ale můžeme znova teda jako dávat další duel právě s nějakým dalším týpkem. Kde se kratel ten týpek, nějaký jiný Jedi? Hlavně má hrozně divnou hlavu. Dobrý, no tak pojďme si zkusit ještě jeden jedajský souboj. Já jsem na to strašně zvědavý, jestli porazím i tohohle týpka. Nevím, kdo to je, ale je to můj další protivník. Takže jdem proti němu, nazdar! Posem, tentokrát teda na tebe budu flákat, co to teda jenom jde. Nebudu se teda momentálně bránit teda vůbec, protože já tohoto, já rádi úplně totálně kašlu. Klikám, co to jde, dělej. Dělej, on to furt neustále teda jako dodžuje, jo, zmetek. Takže to se mi už přestává líbit. Tady to je docela dost dodžuje, jo. Oproti tam domu týpkovi, tak tady tento dodžuje teda jak sviň. Dělej, poraž ho. Mně přijde, že oproti tomu jako kolikrát on mě hitnul, tak já jsem ho hitnul extrémně hodně krát teda jako jo, ale nevím, pojď ale. Kámo, už jsem fakt kousek. Kousek.
Doufám teda aspoň v to, protože... Ne. On mě porazil. Skvělý, no takže on mě teda porazil, to se mi moc teda fakt jako nepodařilo. OK, ale počkej, koukal jsem, že dokonce tady máme nějaký pořadník lidí, proti kterým bychom teda měli když tak jít. Máme tady tohle, Telo Jarna, Larno Ruhuk, nevím kdo to je, pak je tady Temple Guard, Stas Ali, Stakti, Ki Adimundi, jo dobře, to už možná asi znám, Plo Koon a Kid Fisto. Kid Fisto je, mám takovej dojem, že tenhle ten Jedi, pokud si to dobře pamatuju, když tak mi můžete lidi opravit, když to v komentářích, počkej, on je tady dokonce Wookie nějaký, zajímavý. No tak či tak, jako já si do dalšího duelu momentálně teď nepůjdu, protože jak na to koukám, tak asi ty duely opravdu jako hodně budou těžký. Ale hlavně si říkám, Ted, neříkej mi, že první misí bylo jenom to, že jsem v podstatě měl jít jenom na ten duel, to je jako kompletně všechno. Pojďme se vrátit zpátky, počkej, já jsem šel do archivu, to jsem nechtěl, ale co v těch archivech tady můžu ty ženský dělat? Welcome to the Jedi Archives, this place holds more knowledge than anywhere else in the galaxy, here you can track your achievements and progress. Aha, takže já tady můžu procházet moje... Já tady můžu... procházet moje úspěchy a podobně. Ty kraso, tak ono toho evidentně bude asi docela jako dost, reach number one in dueling a získal bych dueling robu, no dobrý, no ale tak to prostě asi nezískám, asi opravdu reálně fakt neporazím všechny možný lidi, no. Pokud byste lidi chtěli, tak můžu udělat ještě speciální díl, kde bych reálně jenom bojoval v duelech, ale to záleží na vás, jo, protože teda mě by to asi moc jako nebavilo, takže závisí to opravdu jenom na vás. Tak či tak, ale jeden z pěti questů máme prej hotovej, takže ke komu půjdem dál? Tam máme v dálce nějakého dalšího týpka a koukám, že to je Anakin a Ahsoka. Čau Anakine? Oh, let's go, kámo, jdeme přijmout misi od Anakina, na to se mega těším. We intercept distress signals from several Republic ships in the Outer Rim. We need to extra pair of hands to investigate. Will you join us? Samozřejmě, jdem se do toho vrhnout. Evidentně asi budeme muset teda projít nějaký teda lodě, který si jim asi evidentně nezdáli. Takže jdem se do toho vrhnout. Samozřejmě oni teď komu teda asi odcházejí teda směr nějaká vesmírná loď, nebo jak to mám chápat. Are you ready to investigate the distress signál? Ano, jsem ready. Prej budeme teda, jo, budeme prozkoumávat teda nějaký divný signály. Republik Venator, OK, my jsme mu tady teda na Venatoru, což je teda ta republická velká loď, kterou vlastně oni, no taková ta bitevní loď, chápem se, víte, jako mám na mysli. Já jsem momentálně teďko spadl dolů, no to je úžasný a já se nemůžu dostat nahoru, no víte vy co, já teďko trošku nechápu, jo, dobrý, jsou tady schody, už jsem se lekl. Tak jo, Ahsoko, prosím tě, musíš mi teda mu dát pomoc, co mám teda dělat? Glad you could make it, Jedi. We've got distress beacon location to investigate and our window to help. The ships is closing fast. Hele, tady je prej plán. We'll each lead a trooper squad to a different beacon. Each beacon holds a piece of this puzzle and it's up to us to figure out what's happening. Aha, počkej, takže evidentně každý z nás budeme mít svoji vlastní jednotku trooperů. A evidentně každá ta z těch jednotek půjde teda se podívat na nějakou tu danou lokaci a vyřešit to tam. Takže jdem se do toho nějak vrhnout. Musím se přiznat, že tohle se mi mega líbí, jak tady opravdu máte reálně ten Republic Gunship model udělaný prostě v Minecraftu. Ojojoj, separatisti nás berou. To si děláš srandu. Doháje, dobře, tak separatisti nás vtáhli na jejich bitevní loď, to není moc dobrý. Tohle fakt není dobrý, teď jsem mega zvědavý, co se teda teďko bude dít, zvlášť teda bylo vtipný, jak tam teda ta loď lítala, jo. Ale, hej, ty krásno, tato mapa je fakt extrémně skvělá. Super, já jsem teda přišel v lightsaber, nádhera, jsme teda uvězní na dreadnoughtu, nádhera, prosím tě. Je, yeah, máme tady robotka, čágo, kámo, a najednou mám lightsaber, on mi ho možná vrátil. Find a way to escape the prison cell. Dobře, počkej, pojďme zkusit, mám tady teda sílu. A to se nestane teda vůbec nic. Nebo... Toto nemůžu zničit? Oh,
Já jsem pravým tlačítkem mu řekl, aby momentálně teda tam to přišel otevřít. Droid momentálně teda otevřel ty dveře, což je skvělý, že takhle reálně takhle funguje, že mu fakt budu moci přidávat nějaký ty úkoly. A tady na mě už čekají trupři, jak si tu sakra objevili? Jo, já vím co, my vlastně tam byli s náma, že jo, logicky. Okej, čau go kámo, to je nějaký modrý clone trooper, nej to přímo nějak jako daný týpek, který by se tak nějak jako jmenoval, jako by nějakým jiným svým jménem, jako například, jak se on jmenoval, Rex? Já si moc teďko nepamatuju ty jména těch trooperů. Now the droid really saved the day, now let's get out of the prison and back to the ship in the hangar. Okej, musíme se napej dostat do hangáru, let's go. Vytáhnul jsem si svůj lightsaber, a co teď, prosím tě, otevři zase znova droide, tu věcičku, prosím, velmi děkuju, a... Oh, nice, pěkně se to otevřelo, znova, tady další ještě, prosím tě, tohoto taky otevři. A nevím, teď tu máme jakoby v podstatě na čas, protože teďko pod mojí webkou momentálně mám jakoby nějaký časovač, kdy já musím se asi nejspíš někam teda rovnou dostat, aby jsme teda odsud asi zdrhli, mám na to asi nějaký omezený čas, nebo já nevím. Ok, pojďme se momentálně teďko vrhnout teda sem, tady máme koukám teda další terminál, takže prosím tě ten terminál zase znova otevři. Docela bych chtěl potom ten blaster vyzkoušet od těch trooperů. Oj, to je ten už lepší, ten battle droid, ty krásu, to si já si měl legraci, to je vlastně ten super battle droid, nebo jak se přesně jmenuje, já už si moc ty názvy těch droidů nepamatuju, ty krásou, už jsem trošku vyšel ze cviku, právě co se týče Star Wars a podobně světa, ale nevadí. Nicméně teda tady není vůbec nic, v tom případě pojďme se vrhnout teda na druhou stranu, možná tam najdeme taky nějaký terminál, který bychom mohli otevřít, zatím teda nevidím ale vůbec nic. Tamhle, super battle droid, rychle, dej, dostaň do týpka, skvělý, teď máme teda dalšího, prosím tě, poraž ho. Tentokrát jsou celkem jako jednodušší, co se týče ve Fallen Order, když jsem ho hrál a točil, tak mě přišlo, že tam byly extrémně těžký, ale tady jsou taky celkem jednoduchý, díky bohu. Čo, otevře mi teda další dveře, už se to otvírá, skvělý, ježiš, tady je droideka, kámo, dělej, droideku musíme pozabíjet, dobré, droideky jsou krásně down, tady máme další klasický droidy, takže prosím tě, poraž je, dobrý je to, nádhera, a můžeme pokračovat zase směle dál. Tady máme další samozřejmě terminál, takže prosím tě, šup, dojdi k tomu, tady to hezky zmáčkni, nebo nějak něco s tím tam udělej, strž tam tu svoji věcičku, která to hackne. A můžeme teda samozřejmě zase pokračovat dál, až se mi otevřou další dveře s droidekou, kurňa. Proč tady ty droideky všude možně jsou furt neustále, logicky, jako je to teda ta, je to dreadnought, takže tady máte všude možně ty droidy, ale ty jsou tak otravný, ale tady teda koukám, že nemůže mít. Počkej, já musím tudy nějakou trubkou a kam to vede? Kam to vede, jsou úplně... Oh, azar, další droidi, čauka! Dobré, porazíme tady nějaký opět totálně tady se šupu tím mečem, easy peasy. Koukám, že ty trooperové furt neustále jsou mi v patách, takže je to docela super. Hele, další droideka, takže pojďme porazit zase droideku, zdar. Mně se hrozně líbí, jak tady má ty originální soundy z toho Star Wars univerza. Prostě fakt jsem tady teďko slyšel sound, jak právě střílí ta droideka, to se mi mega líbí. Počkej, ty battle droidi už umějí lítat, to si děláte ze mě srandu, ne? Já jsem chcípl. To se mi moc nelíbí, kámo, já jsem umřel, tak jen teďko se trošku bojím toho, aby jsme právě najednou teďko tady nevylezli. Ne, nejsou tady. To jsem se nejvíc bál, že tady v podstatě budou zase úplně totálně znova ty droidi a všechno. Ale není tu nikdo, díky bohu. Ale já bych možná mohl začít hlavně používat i samozřejmě ty moje schopnosti, ne? Ale koukám, že mi to moc jako asi nejspíš nebude fungovat na nějaký ty robotky, na ty droidy a všechno možný, no, což je škoda. OK, tamhle máme asi nejspíš poslední terminál, takže prosím tě, zmáčkni tam u toho něco. Uvidíme teda, co se teď teda otevře, nebo a tamhle ty dveře? Jo! Hele, už jsme v hangáru, takže teďko mě stačí už jenom porazit všechny ty droidy a nějak to teda dáme dohromady. Bade, já můžu i dodžovat ty jejich střely, to je cool. Počkej, já to možná teďko budu chvilku držet, abych se vyregeneroval a bude to možná v cajku, jo, počkej. Tahle, vezmeme si teda tu droideku, šup, poraz droideku. Já jsem za smrtvej, ale dobrý je, že mi to ono instantně spavne právě proti těm droidům tady v tom hangáru, takže aspoň že tak. Počkej, já teda jdu rovnou proti ním, pojďte po mně. Tak, super, už je to ten battle droid a máme ho, šup, mám to. Skvělý, tady počkej, tady máme teda, koukám další teda ten terminál, já jsem si furt nemohl vzpomenout ráně na slovo. A ne,
Jsou tady zase další, já se na to vykašlu. A je hustý, že ten druid reálně teďko taky bojoval proti ním. Ej, tak to bylo vtipný, ty kráso. To se mi vždycky rozdělá těch robotkách právě líbí, že oni fakt rádi taky se snaží bojovat, i když jim to moc nejde. Ale snaha tam je, snaha se cení. Ježiš, tam jsou další, kurňa, vypadá to, že možná asi jdeme teda právě správně. Já jsem si právě furt nebyl jistý, jestli jdu právě správně, ale asi jdu správně, protože tady furt jsou další a další droidi. Takže směle do toho, furt neustále tudy půjdem, jo? Tak, nazdar, mrtvej. Otevři další terminál, super, droidíčku, prosím. Jak on, že se jmenuje ten droid? Vlastně já jsem ho dal jako Makin, Makanda, nebo něco takového, nejsem si vůbec jistý. Tak, otevři mi ty dveře a co se teda za nima bude nacházet? Další ulička. A další droidi, nazdar. Droidy jsem teda zase tady všechny pokosil, již má kolik vás tady ještě bude. Já, mě docela začíná právě bavit právě po nich střílet tím stylem, že jo, já to takhle krásně teda dodžuju a oni pak nemají sebe menší šanci, jo, chápem se, hele, bum, nazdar, mám to hotový. Tak jo, co tu máme za rohem, jo, počkej, rovnou za droidíku, pojď pod to hacknout a jdem proti droidece a dalším tady těm robotům, doufám, že teda je porazíme a že už se konečně odsud nějak teda dostaneme, protože já furt nevím, kudy mám jít, je to tady teda hrozně spletitý, vůbec jako totálně nevím. Ta droidika je docela silná teda, ne, že ne, jo, ale dobrý, porazil jsem jí tak či tak, takže prosím tě, otevři tohle, kam to ještě všechno prostě vede. Já jsem na escape, nebo teda utíkám teda přes 6 minut, další hangár, dobré, jdem do dalšího hangáru, ale tady vás je docela jako hodně, takže mě to tak fakt ráně vždycky přijde teďko momentálně, že mým úkolem je v podstatě najít cestu skrze tuhletu loď, abych momentálně se vždycky dostal do nějakého hangáru a předpokládám, že ještě se budeme chtít snažit dostat do jednoho hangáru, kde bude asi možná nějaký boss fightíček, ale to se uvidí. Tak či tak by to bylo docela jako husí, kdybych tady potom jako možná ještě bojoval proti nějakému speciálnímu droidovi. To by bylo jako hodně hustý, třeba já neumím mluvit, kámo. Magma droid, nebo jak on se jmenoval, tak ten by byl celkem jako hodně. Magma guard, to je ono, to je to správný slovo, kurňa. Jsem fakt dement dneska. No kdyby tady byl prostě magma guard, tak by to bylo docela jako hodně ještě epický, nebo kámo třeba kdyby tady byl Grievous. Ten si myslím, že tady jako rozhodně určitě jako nebude, protože samozřejmě toho zabil Obi-Wan, ale jako líbilo by se mi to na jednu stranu. Pojďme teda pokračovat dál, já půjdu teďko tady doleva, již má, tady jsou zase další týpci, no tak, tak je poraz, šuple, droideka, nazdar. Dobré, dvě droideky jsou v hajzlu, dobrý, tady je taky mrtvej a ten je mrtvej taky skvělý. Tak a teďko kudy, prosím tě, tady máme terminál nalevo, nalevo, napravo, takže do terminálu, děkuju, a tím pádem si mi otevřou tyhle ty dveře. Já už je tam zase totálně slyším, pravý tlačítko, jsem rovnou na vás připravený a jdem prostě teďko rovnou po vás. Počkej si, dobré, pojď, další, tak teď už jenom tyhle ty jednoduchý droidy a máme to. Další jsou zase poražený, je to easy peasy, takže je celkem v pohodě, ale 7 minut už teďka se to jako jedu, docela jako to celkem jako trvá. Tady jsou samozřejmě další droidi, takže půjdeme porazit zase další droidy. Nemám v tím sebe menší problémy tady prostě pomečovat, jo, lightsaberem krásně, nazdar, ještě jeden, skvělý. No a nemám tady další, mám tady teda krásně opening, takže prosím tě otevři to ještě tady a mezi tím se hlavně regeneruju. Tak co, OK, no to je zrovna blbá lokace, jsem se dostat prej neměl, no, protože tam nenajdeme vůbec jako totálně nic, což je celkem škoda, kurňa, bože, musíme se dostat do správných dveří. Takže jdeme zase zpátky, tady nemám teda reálně co dělat, musíme prostě najít ty správné dveře, tak doufám, že to bude někde třeba tady. Je, čau, čau, hoši. Možná je to správně, možná jo, protože co by tady jinak jako reálně dělali. Tady máme zároveň teda zavřený dveře, takže prosím tě, pravý tlačítko do dveří, krása, otevřete mi to a uvidíme, doufám, že už tady bude krásně naše loď, protože stejně nebude, tak už budu fakt reálně naštvaný. Ne, zase tady další ulička, bože můj, proč to musí být tak dlouhý, prostě tady reálně fakt musí tak hrozně dlouho prostě hledat vaší loď. Jako to nemohl jsem prostě zajít do prvního hangáru, ne, nemohl, já vím, no. Další droidy tu máme, takže jdeme je zase samozřejmě porazit, nějaký tady teda samozřejmě porazíme. Znovu se teda spavnu, nevadí. Teď jsem teda tady krásně porazil, nazdar, mám ho hotovýho. A teď už zase tady máme teda další tenhle ten terminál. Takže prosím tě, zas to hackni. A teď už by to možná mohlo sedět na to, že tady zatím tím by opravdu reálně mohl být právě ten hangár s tou naší lodí. Tak prosím, je to tam! Oh, počkej, kacenka. Kam on tam je, Grievous? To si děláš srandu.
To není možný, já mám porazit Grievouse, let's go, jdeme na Grievouse. Dobré, tak to bude hodně jako těžký boss fight si myslím. Zvlášť, když tady máme i ty Magna Guardy, o kterých jsem přesně mluvil. To si děláte srandu. OK, Magna Guardy jsem oba dva teda dal, úplně totálně na pohodu. Ale kam toho Grievouse? Toho nemůžu dát úplně totálně vůbec. Ten Grievous vůbec totálně, kam ty jeho útoky ale? Co to je? Dobré, já jdu asi ještě nejdřív porazit. Jo, počkej, já se mám vrátit teda zpátky. Jo, cože? Jo, aha, já jsem umřel. No to si děláte ze mě srandu, že já musím přežít 2 minuty s Grievousem, aby oni opravili loď. To není možný, kámo. OK, tak to bude hodně zajímavý. Myslím si, že reálně tohoto já asi nedám. Kámo, ten Grievous. Ten Grievous, tohoto není hodně dobrý. Dobré, jdeme na droidy lidi, jo, jdeme na droidy. Ne, kámo, Grievous si běž v hajzlu. Jdeme na droidy. Kurně, já vždycky chcípnu. Tohoto nedám. Jak mám sakra reálně prostě tady všechny pozabíjet, to prostě nejde. Dobře, jako chápu, asi nejspíše budu moci porazit, nebo budu muset nějak porazit tím stylem, že prostě porazím samozřejmě všechny ty droidy, pak se chviličku budu regenerovat a nevím, nějak to prostě reálně musím dát, to není možný. Dobré, pojďme teda tady na tu stranu, prosím tě, já je neporazím prostě, toto je nemožný, nekonečný souboj s tím Grievousem, kámo. Dobrá, počkej, jedna strana už možná bude, už bude, no, dobrý. Ještě jednoho týpka tam mám, jednoho tam mám ještě, počkej si, hele, tenhle ten, a máme poražený. Dobré, jedna strana je vyřešena, takže mě by teďko reálně jenom stačilo chviličku čekat a, no jenže oni po mně už střílí z té druhé strany, jo. Jak to mám kámo porazit, já nevím. Tohle nejde porazit, jak to mám sakra dát, bože můj. Ten Grievous je strašně těžký. Nebo já tady prostě ráně asi budu prostě skákat, běhat neustále teda do kolečka a budu dávat třeba push na tam na ty droidy. Počkej, push, že by to třeba fungovalo. Ne, to tam vůbec třeba nefunguje. Co to je za kravinu? Hej, bez legrace. Vůbec totálně nevím, jak mám tohle ten boss fight porazit, jo. Protože tohle prostě porazit nejde. Tohoto normální člověk nedá, to musí to být fakt Jedi, jo. Logicky, no. Však já Jedi tady v té hře jsem, ale se to nedávám, bože můj. Takhle, počkej, dvě strany mám. Tamhle tohle druhýho bych teda mohl teda porazit znova. Skvělý, Grievous je stále teda za mnou, takže je to stále docela dobrý. Tam, počkej, tohle týpka. Pojď sem, poraž ho. Dobrý, poražený, skvělý. Počkej, víte, co já zkusím udělat? Já tuhle tu hru zkusím trošičku vochcat tím stylem, že já vyskočím takhle tady takhle nahoru. Ale nemůžu vejš, což je docela takový napěst, ale jo, já to zkusím lidi vochcat tím stylem, že já prostě vyskočím. Nevyskočím. Skvělý. Dobrý, Grievous je už zase za mnou. Tohle je fakt špatný. Já nevím, jak ho mám reálně porazit. Počkej, tak můžu počkej dát push? Nemůžu dát push, koukej, tak jde dobré, jdeme na ty Magna Guardy. Čau Magna Guardi, dobré. Kámo, ještě 46 sekund. Neříkej mi, že teďko to nedám. 46 sekund, to prostě musím dát. Ale prostě nejvíc vtipný je na tom to, že já reálně můžu tady prostě fakt reálně běhat jenom do kolečka, aby ten Grievous prostě po mně nešel. Bo to je podle mě teďko jako jediná varianta, protože já opravdu neporazím. Nedokážu prostě s ním držet krok v této hře, je to fakt špatný. Ale už jenom 20 sekund, jo. 20 sekund a máme to vyřešený. 10 sekund už jenom, tak je to v cajku doufám. Počkej Grievousi, prosím tě, pojď sem, hezky se zadu, potom věděčko půjdu, jo. Čau kámo, Grievousi, dobré. Grievous je fakt strašně těžký, tenhle ten týpek. Mám to! Ship prepared! Dobrý, a neříkej mi, že koho mám ještě porazit. Ne, get to the ship. Dobré, jdem se rychle dostat do lodi, zmizni odsuď. Dobrý, jsem tady! A co teď? Přežiju? Dobrý. Kámo, on nás chce ještě zastavit. Dobrý, ale zdrhli jsme mu. Konečně. No má fakt ráně, on chtěl, aby jsme byli jeho další trofej. Jinak to fakt nevidím, ale pěkně naštvanej, no. Dobrý, ale porazili jsme je v vozovkách. Jako v podstatě jo, porazili, že jo. Escaped in 14 minut. Jo dobře, takže mě to trvalo fakt ráně 14 minut na to, abych utekl, jo. Tak to je docela trapný. OK, Anakine, co ještě? Thanks, I think, jasně. Escaping the Dreadnought clashes into small feet. Thanks for help, now let's back to the Coruscant. Jasně. Teď se dostaneme teda zpátky na Coruscant, jenom... jo, dobrý, portne mě to tam zpátky. Mohli zase kacédu. To je vlastně ta naše loď? Nebo je to loď obyvaná? Protože já mám takový dojem, že on měl takovouhle loď, jo?
Ale asi to je nejspíš teďko, to je teda naše loď. A jakože jsme se v podstatě vrátili jakoby zpátky, si spíš myslím, no. V podstatě podobná cutscena, co jsme měli jakoby v tom minulém díle, že jo. Ale to je pecka prostě tahle ta hra. Let's go! Dead Note Escape, mission complete, dobrý. Takže porazili jsme teda právě teda, nebo utekli jsme teda z toho Dreadnoughtu. Víceméně jsem porazil i teda toho Grievousa jsem prostě ráně porazil, víceméně jo, v uvozovkách, ve velkých uvozovkách. A jo, já jsem asi ready na další misi, kterou si ale zahrajeme až příště. Takže já jenom doufám, že se vám ta hra, ta mise velká líbila. Pokud jo, hoďte like a příště lidi si zkusíme vzít možná misi buď od Mace Windua, anebo si zkusíme vzít misi třeba od Obi-Wana, pokud ho tady teda samozřejmě někde najdem. No to jsem docela zvědavej. Tak se zatím mějte a uvidíme se příště. Čus.